Vážení a milí přátelé Olomouckého divadla, u 15. dílu ohlasů vás vítá Ivana Plíhalová. Jednou z mých nejmilejších rolí byla Aldonza v muzikálu Muž z Manči. Představitelem titulní role, tedy Dona Kichota, byl tehdy můj bývalý kolega Mikuláš Pánek a já jsem moc ráda, že přijal mé pozvání k mikrofonu. Mikuláši, vítej nejen v Moravském divadle, ale opět v Olomouci. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. <laughs> eh, Mikuláši, já jsem se tě nikdy nezeptala, jak jsi přišel k jménu Mikuláš. To muselo být hrozně nezvyklé v době, kdy se narodil, ne? To bylo velmi nezvyklé a hodně jsem si s tím užil, na, hlavně na základní škole. To bylo pořád Mikuláš, ztratil plášť a tak dále. Eh, na to přišla evidentně moje maminka, která sice v 50. letech byla velká svazačka, ale přitom vždycky byla hodně nekonvenční. A přestože dědeček s babičkou si myslím, že s tím měli ze začátku problémy s tím mým křesním jménem, tak si ho prosadila. Ty jsi rodilý Olomoučák a pocházíš z herecké rodiny. Jaké? No, z herecké rodiny. <laughs> ano, otec byl herec, Uh, Máti byla taky herečka. Vůbec, nebo respektive mám minimálně zmapované, uh, kterými všemi divadly prošli. Vím, že snad českým těšínem, novým jíčínem a že otec skončil v uherském hradišti, ale jinak o té jejich divadelní kariéře toho moc nevím. Mm -hmm. Tvého tatínka jsem tady neznala, ale maminku Věru Pánkovou, vynikající pedagožku, která vychovala spoustu dalších herců, jsem měla tu čest poznat. V roce 1966 tvoje maminka založila na Lidové škole umění žerotín dramatický kroužek a jak už jsem říkala, vychovala v něm spoustu dnes už známých herců. Kdo patřil mezi její žáky? No, to budu usilovně vzpomínat. První, kdo mě napadne, protože s tím se potkávám dost často při své práci, tak je Igor Bareš. Mm -hmm. Samozřejmě, ten je hodně známý. Potom další jména uh, lidí, kteří jsou třeba v Praze, skončili v divadlech, tak uh, Radim Kalvoda. Daniel Hrbek, ředitel Herbek, Švandova ano, divadla. Ředitel uh -huh. A taky Pavel Hekela, náš bývalý no, kolega samozřejmě. a ředitel našeho ano. divadla. Že? A taky moje sestra. <laughs> a taky tvoje sestra, o té bude řeč. A ještě Alenka Palarčíková, která je vlastně maminčinou následnící. Maminka byla opravdu skvělá, což dokládá i to, že In Memoriam získala cenu města Olomouce. A já už teď mohu prozradit, že po ní bude pojmenována v Olomouci... Jedna z nových ulic. Tak to je takový dárek. To pro tebe. je mocná zpráva. Tvoji sestru Jaromíru Mílovou jsem poznala dřív než tebe, protože jsme ještě jako studentky konzervatoře spolu natáčeli film Housata, kde hrála jednu z hlavních rolí. Ona natočila spoustu dalších filmů. Báječní muži s klikou, Hon na kočku a taky hrála v tehdy velmi populárních seriálech Přátelé zeleného údolí a Třetí patro. Taky vím, že studovala Ostravskou konzervatoř, potom hostovala v Hadivadle, byla v angažmá v Chebu, v Ústí nad Labem, v Mostě a dlouhá léta také v Národním divadle v Praze. Co dělá Barča, jak ji přátelé nazývají dneska? Kde je v angažmá? No, po té, co se v činohře Národního divadla změnilo vedení před několika lety, to nedokážu přesně specifikovat, kolik je to let, tak odešla tam odtud a zakotvila v divadle na Kladně. Mhm. Tam je od té doby. Zatím a velmi úspěšná, pokud vím. Myslím, docela spokojená. Mm -hmm. Dokonce jsme si zahráli stejnou roli ve Woody Ellenovi Central Park West. Aha, ano. ano. Měli jste s Barčou předem nalajnováno, že budete chodit do dramaťáku a tudíž tedy eventuálně pokračovat v maminčině původní profesi? Uh, ona možná trošičku, jo. Ale já v žádném případě, mm -hmm. u mě to byla tak jako spousta věcí v mém životě taková souhraná hod, protože když v tom 66. Máti začínala učit dramatický kroužek na Lidové škole umění a přišla dělat nábor na naši devítiletou školu, tak to já jsem byl v nějaké šesté třídě, mám ten dojem, pátá, šestá třída. A přihlásil se můj kamarád Láďa Studený a já jsem mu trošku záviděl, <laughs> že se ulije ze školy. Takže jsem se rozhodl, že se přihlásím taky. Šel jsem na konkurs, nebo jak tomu říct, no a nakonec jsem tam skončil. A navštěvoval jsi jenom ten dramatický kroužek, nebo si chodil i třeba do hudebky? Do hudebky jsem chodil dokonce ještě dřív. Do hudebky jsem chodil snad od druhé třídy. Měl jsem chodit původně na klavír, ale protože ten rok, kdy jsem nastupoval, tak všechny klavírní třídy byly obsazené, tak jsem nakonec skončil na houslích. A u těch jsem zůstal dlouhá léta, odehrál jsem všechny ty Ševčíkovy školy, chodil jsem vlastně ještě na gymnáziu, jsem chodil do houslí, a pak už jsem nechodil, ale měl jsem uh, učitele, který chodil k nám domů. Pravda je, že ve chvíli, kdy jsem asi v šesté, v sedmé třídě dostal svoji první kytaru, mm -hmm. tak šly ty housle malinko <laughs> do pozadí. Stává se. Po absolvování gymnázia poděbratka tedy dnešního Slovanu, se rozhodl pro studium Brněnské jamu. Bylo to tvoje rozhodnutí a následné přijetí jednoznačné? Zase z, zdaleka ne. Já jsem se ani tak nerozhodnul, jako, jako že mě k tomu donutili okolnosti. Já už jsem měl problém vlastně kvůli Máti, která v 68. roce nebo respektive po 68. roce měla nějaké problémy kvůli svému angažmá v 68 tak jsme byli takzvaně politicky nespolehlivá rodina, takže už jsem měl malinko problém se dostat na ten Gimpl. To naštěstí vyšlo, ale tomu Gimplu tehdy ředitoval pan ředitel Medek, nebo měl bych spíš říct soudruh ředitel Medek, protože to byl velký komunista a velký rusofil. Já jsem s ním měl celé čtyři roky, jsem s ním měl velké problémy, ať už kvůli délce vlasů nebo kvůli jiným věcem. A já jsem věděl nebo tušil, že on mi to vlastně řekl možná doslova, že nedostanu doporučení na vysokou školu v žádném případě. Takže těch možností moc nebylo. Věděl jsem, že nemám možnost se dostat na nějaký jiný obor. A ta umělecká škola, to byla jistá naděje, že by to mohlo výjít. Takže jsem se přihlásil na přijímačky na Jamu. Paradoxně přijímačky na umělecké školy nebo na herectví teda, bývají hodně brzo, v únoru, potom ještě druhý kolo v březnu nebo v dubnu. A já jsem byl paradoxně, protože jsem se dostal, teda ty přijímačky jsem udělal, tak jsem byl v tom ročníku na gymnáziu. První, kdo byl přijatý na vysokou školu, což pan ředitel, soudruh ředitel nemohl vydýchat, takže potom ještě podnikal nějaké akce, psal dopisy na Jamu, jak je možné, že mě přijali, když jsem z politicky nespolehlivé rodiny. Naštěstí na Jamu přeci jenom byli lidé, kteří měli trošku rozum a vlastně se tomu jako nevěnovali. Kdo tě na škole učil a kdo patřil k tvým spolužákům? Učil mě od prvního ročníku uh, pan Jiří Tomek. Slavný herec ještě, brněnský. Ano, brněnský. Uh, z, z městského divadla. A v prvním ročníku ještě s Rudolfem Krátkým s Mahenky. Ten potom nějak, vlastně už si nepamatuju, z jakých důvodů, tak po prvním ročníku skončil, takže jsme měli jenom Tomka. A ze spolužáků uh, tak uh, Zdeněk Bureš, který do dneška vlastně je v tom též divadle, kde působil uh, Pantomek. Zdeněk Paluzga, Zdeněk náš Paluzga, bývalý kolega. který skončil v Praze na Fidlovačce. No, myslím, že je dneska na Vinohradech. Na Vinohradech? Ano. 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 A je slavný. V... Tak to jsem ani nepostřehal. Ano. ano, v policii Modrava je slavný ano. v televizoru teďka. Ano. Potom Míša Kudela, který je v Ostravě dlouhá léta, protože je původem Ostravák. Zdena Fischerová, která skončila v Americe se svým manželem Jirkou Fischerem. Simona Peková, uh -huh. která je stále v Brně a stále aktivní, jestli se nepletu. <laughs> Růžena Rudnická, uh -huh. o té toho moc nevím. A Drahomíra Kočová, která je v Praze. A pokud vím, tak se taky vlastně věnuje překládání a dubbingu. Mm -hmm. Netušila jsem, že už v prvním ročníku se oženil. Je pravdou, že tehdy do toho šly mnohem mladší ročníky než dnes. Já sama jsem se vdávala ve 22, ale to jsem musela, protože jsem byla těhotná. Nešokovali jste své okolí tenkrát? Nešokovali, protože o tom sňatku v podstatě nikdo nevěděl. Ach, takhle. O tom věděla jenom moje spolužačka z ročníku, kterou jsem teď nejmenoval, protože ona nakonec s náma nekončila. Ona mm. kvůli těhotenství přerušila studium a končila potom později. A její kamarádka, a to byly svědkyně mm -hmm. a nikdo jiný o tom nevěděl. Tvoje absolutorium vysoké školy se váže k historce s modrou knížkou. Můžeš ji ve stručnosti zmínit? <laughs> No, a, tak za toho komunistického režimu sice se tvrdilo, že vojna dělá z chlapců chlapy, ale tomu já jsem nikdy nevěřil a spíš jsem věřil těm historkám, které jsem slyšel od kluků, kteří tím prošli. Takže já jsem sice absolvoval vojenskou katedru, respektive přesněji první rok vojenské katedry na škole ve druhém ročníku, ale po druhém ročníku jsem se nějak rozhodl, přestalo mě to bavit, už, už to mě přestalo bavit a rozhodl jsem se, že se prostě té vojně za každou cenu musím nějak vyhnout. Takže ve třetím ročníku jsem místo vojenské katedry chodil do Jamácké knihovny, kde jsem dělal pomocníka, pouštěl jsem si hudbu, zařazoval jsem knihy, četl jsem si. Ale potom přišlo na nalámání chleba ve čtvrtém ročníku, kdy jsem si najednou uvědomil, že se to blíží, že teda dostanu diplom, absolutorium a že pravděpodobně s největší pravděpodobností mě povolají hned na vojnu a že půjdu na dva roky, což byla děsivá představa. Hmm. A protože jsem od svých starších kamarádů samozřejmě věděl, že modrá knížka patří do knihovny každého intelektuála, a taky jsem se od nich poučil, jak se případně vojně dá vyhnout, tak jsem to zkusil taky. Nastudoval jsem nějaká psychiatrická uh, skripta, uh, dobře jsem se připravil. Asi dva měsíce jsem to studoval. A potom jsem udělal radikální řez. A vlastně, abych to zkrátil, nechal jsem se zavřít do psychiatrické léčebny tady v Olomouci. A pomohlo to? Tam jsem strávil nějakou dobu a přestože jsem nastudoval jako svoji diagnózu maniodepresivní psychózu, tak mi přišli úplně jinou diagnózu, <hým> tu nejhorší v té době. Takže to opravdu pomohlo. A když jsem následně asi rok na to šel k odvodu, tak jsem to dostal, přestože vím, že někteří známí kamarádi k tomu odvodu chodili opakovaně, třeba dvakrát, třikrát, tak já jsem to dostal hned. Vzpomínám si, že v té komisi, před kterou jsem předstoupil, tam seděla taky nějaká dáma a ta už, když jsem vstoupil a sedl jsem si na tu židli tam před ně, tak říkala, podívala se do těch papírů, do té mé diagnózy tam a říkala, tak mladý a tak strašně nemocný. Já si tě poprvé pamatuji v Hadivadle, v Gombrovičově lehké muze neboli operetce, jako knížete Galopa, protože jsem tehdy už slavné, tenkrát ještě tedy Prostějovské divadlo často navštěvovala. Jak se v něm odsnul ty? to vlastně souvisí s tím, o čem jsem mluvil teď před chvílí. Já jsem státnice a diplomku dělal vlastně až rok poté, co skončili moji spolužáci. A ta hospitalizace v psychiatrické léčebně mi pomohla ještě v jedné důležité věci. A sice, že nějaká dobrá duše na jamu, když jsem dělal státnice, tak mi prostě napsala jedničku z marxismu-leninismu, aniž jsem tu zkoušku z marxismu-leninismu musel absolvovat. Do dneška mi to připadá neuvěřitelné, ale bylo to tak. A do Hanáckého divadla, nebo Hadivadla, jsem nastoupil jako host na jaře 90. Ne, 81, pardon, samozřejmě. Ne, 80. Protože v té době tam hostovala taky moje žena, která tam nějakou dobu působila. A když se připravovala Gombrovičova operetka, tak tam přece jenom bylo potřeba dost lidí a ten soubor nebyl zdaleka tak velký, aby to všechno pokryli. Tak přišla řeč na mě a skončil jsem tam. A jak dlouho si tam působil? Působil jsem tam když počítám tohleto hostování, které bylo asi půlroční, řekněme, tak dvě a půl sezóny. A hrozně rád na to vzpomínám, protože jednak, jednak jsem v té době byl herec uh, um, zcela určitě s nejdelšími vlasy v českém divadelnictví. <gled> Pamatuju se. A tam to nikomu nevadilo, zaplať pámbu. A jednak... Uh, to byla prostě taková lehká subverze proti tomu komunistickému režimu. Mm. E, potom si byl rok v Šumperském divadle, ale toto období pro tebe bylo důležité i ze soukromých důvodů. Jakých? No a e, v Šumperském divadle jsem nastoupil, ano, po Hadivadle. A sice proto, že moje žena získala první místo po ukončení studia psychiatrické léčebně, pořád se okolo toho matáme, v Bílé vodě a ze Šumperka přece jenom je to do Bílé vody trošku blíž než z Prostějova nebo z Brna, kam se vlastně v té době hadivadlo stěhovalo, i když to mm -hmm. možná bylo až trošku později. A tak já jsem se rozhodl, i když jsem o tom nebyl úplně stoprocentně přesvědčený, že to v tom Šumperku zkusím. Vydržel jsem tam rok... Občas jsem to dost těžko vydýchával, protože hrát některé e, ruské věci, nebo sovětské spíš bych hmm. měl říct, a takové věci jako e, Diamantový kluci od Jana Jilka, to mi dělalo trošku problémy. Takže jsem se po roce upsal Chebskému divadlu, o kterém jsem věděl, že tam ten repertoár přece jenom vypadá trošičku jinak. Mimo jiné, v té době tam byl v hereckém souboru František Husák, který byl odejít z činoherního e, klubu. A působili tam taky režiséři. E, Grossman už tam tehdy v té době nebyl, ale režíroval tam zrovna, když já jsem nastupoval Luboš Pistorius. Mm -hmm. Tak e, tyhle jména prostě byly zárukou toho, že to tam bude vypadat maličko jinak. Nicméně, protože v té době krátce předtím se nám narodil první syn a já jsem do toho Chebu odjel sám, žena zůstala v Olomouci tady se synem a byl jsem tam asi 14 dní jsem tam vydržel a teď jsem si uvědomil, celou tu tíhu té situace, co s tím budu dělat, jak to budu dělat ve městě, kde opravdu nikoho neznám. Dostal jsem tam sice bydlení, ale potřebovalo to nějakou rekonstrukci a tak. Takže jsem to psychicky jsem to a emocionálně nezvládnul a po 14 dnech jsem tam skončil a vrátil jsem se do Olomouce. Potom jsi byl dva roky mimo divadlo. Co si dělal za profese během těch dvou let? Nevím, jestli se tomu dá říkat profese, ale prošel jsem, prošel jsem povodím Moravy, mm -hmm. kde jsem se naučil od spolupracovníků jednu zásadní věc. A sice pátek to je malá sobota. <laughs> potom jsem byl na dráze nějakou dobu, potom jsem byl na poště a končil jsem jako domovník, což byla taková docela zajímavá profese. Mimo jiné to dělali taky někteří mý kamarádi, takový z té šedé zóny na pokraji disentu a oficialit. A člověk měl na starosti několik domů, kde prostě jednou, dvakrát týdně uklízel. Vymyl chodby, umyl okna a tak dále. No vidíš to, ty jsi takový šikovný, to jsem ani netušila. Externě si tehdy opět hrál v hadivadle a opět se na dvě sezóny vrátil do Šumperského divadla. Co jsi v těch dalších dvou letech v tom Šumperku zahrál za pěkné role? To už jsem si řekl, že už zase stačilo těch dělnických profesí a že ševče dáš svého kopita, takže jsem se vrátil do toho Šumperka. S odhodláním, že tentokrát do toho půjdu naplno, že už se s tím nějak srovnám, taky už se přece jenom trošičku uvolňovala doba, takže se hrály maličko jiné věci. A já jsem si tam zahrál, když si vzpomenu na ty nejvýznamnější věci, doktora Fináše v Broukovi v hlavě. Mm -hmm. Zahrál jsem si Higginse v Pigmalionu, kterého si potom zahrál se mnou Přesně po druhé, tak o několik let později. <laughs> A určitě bych si vzpomněl. Tři veteráni, jestli se nepletu. Tři veteráni, ale to nebylo, to nebylo představení na velkém jevišti, Aha. ale to bylo takzvané klubové představení. <laughs> Režíroval ho náš kamarád Pavel Hekela. Hrál jsem v něm se svým kamarádem dnes Slavnou slavnou, <laughs> hereckou hvězdou, filmovou a divadelní Mirke Metzlerem. Který tady teď hostuje ano, u nás. Ano. Mm -hmm. Takže se nám to všechno tak pěkně uzavírá. <laughs> v roce 1987 si konečně poprvé nastoupil do olomouckého angažmá. Jak se to běhlo? Zcela jednoduše. Přijela se na mě podívat delegace z Olomouckého divadla Do Šumperka pan režisér Karel Nováček, jestli se nepletu, paní Šéfová, Barášová. A slovo dalo slovo a tady odsud v té době odcházel Luboš Michalica, mm -hmm. což byl takový jako fyzicky podobný typ. Takže jsem nastupoval jakoby za Luboše Michalicu. My jsme se poprvé na jevišti potkali ve filozofské historii, kde si přebíral roli po právě odcházejícím Josefu Vajdovi Novákovi. Jehož dcera je dneska v našem angažmá, všechno se nám to propojuje. Potom následovala velmi zajímavá inscenace Den delší než století v režii estonského režiséra Rajvo Adlase. Pak si zahrál vocílku ve Švandovi Dudákovi v režii Jiřího Pleskota a taky titul roli Tila Ulenspigla ve stejnojmeném muzikálu. No a potom přišel De Cameron v režii Romana Meluzína, se kterým jsme hostovali nejen na nové scéně Národního divadla v Praze, a to ve velmi exponovaném čase výročí 21. srpna v roce 1989, tedy těsně před sametovou revolucí, ale se kterým jsme byli i na zájezdě v Estonsku. Jak na tento náš výlet vzpomínáš? Ale to bylo až po 1989. E, to si bylo to dobře ano, pamatuju. ano, to bylo až po revoluci, ale ten výlet byl neuvěřitelný. Byl neuvěřitelný, <laughs> neuvěřitelný byl už ten vlak, kterým jsme tam jeli <laughs> Tři dny. S, těmi, s těmi ruskými samovary. Ano. <laughs> jo, bylo to pěkné. Musím říct, že od té doby, jestli se nepletu, jsem, no určitě ne, jsem nikde tak daleko od domova nebyl. Ani já. <laughs> Ještě se na chvíli vraťme tedy do té doby předrevoluční. Říkal jsi mi, že si měl rád našeho bývalého šéfa a režiséra Karla Nováčka. Proč? Proč? Protože byl, <laughs> což je zajímavé, že to řeknu já, který jsem vlastně vzešel z takzvaného experimentálního divadla, protože to byl takový jako hodně tradiční režisér, který nelpěl příliš na tom, jak to viděl on, ale nechával přitom jakoby volné pole působnosti herci v určitých mantinelech. No a v neposlední řadě na něho vzpomínám hlavně proto, že u něj jsem dělal za tu dobu, co šéfoval a režíroval tady, tak vlastně spoustu velikých hlavních rolí. Hmm. Listopad 1989. Já si pamatuju, jak jsem po vyhlášení divadelní stávky odjela s Vaškem Bahníkem do Ostravy, kde nás soudruzi z SČDU přemlouvali, ať od stávky ustoupíme. A když jsme se s vítězným pocitem, že jsme se nedali, vraceli do stemnělé Olomouce, báli jsme se, že hanáci zaspali. Ale pak jsme na horním náměstí u grillbaru uviděli dvě postavičky, které promlouvaly k asi stohlavému davu a obavy nás přešly. Tou jednou postavičkou si byl ty, tou druhou můj dosavadní kolega Jarda Krejčí. Jak jsi ty dny prožíval? Byl jsi tak jako já šťastný, že jsme se toho vůbec dožili? No, samozřejmě. <laughs> A jsem šťastný dodnes. <laughs> já ať, taky. Už, ať už se to vyvíjí jakkoliv, ta situace v našem státě. A já jsem vlastně ten víkend předtím, pátek, sobota, neděle, jsem byl s rodinou někde v divočině na nějaké chatě, takže jsem vůbec nezaznamenal to, co se v pátek stalo. Až teprve, když jsme v neděli přijeli domů, tak jsem si pustil, nevím, Svobodnou Evropu nebo Hlas Ameriky a zjistil jsem, co se děje. Takže následně v pondělí odpoledne jsem se potuloval po náměstí, a nevím, jestli jsem se od někoho, pravděpodobně asi ano, doslechl, že v 17 hodin u trojce má být nějaká malá demonstrace. Opravdu byla maličká, tam bylo 50-80 lidí. A když to skončilo, vlastně už ani nevím, kdo tam řečnil, když to skončilo, tak jsem e, vyskočil na tu trojici a pozval jsem lidi večer k divadlu, protože v té době už jsme věděli, že do divadla nás nepustí, mm -hmm. tak jak v Praze se v divadlech konaly veřejné diskuse o tom, co se děje a e, jak ta situace vypadá. Nám to dovolili až po týdnu. Ano, mm. ano. Takže jsem je pozval před divadlo a večer v 7 hodin se tam opravdu sešla zhruba asi ta stovka lidí, abych řekl, proč se tam objevil Jarda Krejčí. Mě samozřejmě celé to odpoledne vrtalo hlavou, co tam vlastně budu dělat, co tam budu říkat, protože jsem to zas úplně moc tolik nevěděl. A tak jsem se odpoledne zastavil pro Jardu Krejčího jako pro posilu, aby mi dělal morální podporu. A v těch sedm hodin jsme tam tu stovku lidí uvítali. To jsme ještě byli obklopeni teda kordonem policistů hmm. a občas na nás přes megafon volali, že se máme rozejít, protože to shromáždění je nepovolené. Dokonce se v tom dabu objevil tehdejší okresní, mám ten dojem, že okresní prokurátor, jistý soudruh Voda, který vykřikoval to samé jako ti policisté. Skvěle zareagoval můj dnešní kamarád Milan Stejskal, který, když on zase začal křičet, že shromáždění je nepovolené, že se máme rozejít, tak Milan Stejskal se k němu přitočil a říkal: Pane, a vy si myslíte, že velká říjnová socialistická revoluce byla povolená? <laughs> A soudruh prokurátor se vytratil z davu a už o něm nikdo nevěděl. Krásný argument. S Jardou jste moderovali venkovní mítingy, aktivně se zúčastnil různých happeningů a taky jsme v divadle pořádali besedy s diváky. Máš nějakou historku, která ti z té doby nejvíc utkvěla v paměti? Třeba hmm. s panem Hořínkem nebo s panem Jařabem nebo tak? To smě mě zaskočilo. To jsi mě zaskočila, protože ta paměť je čím dál děravější. Asi ten e, pocit té euforie, ten si myslím, že nezapomenu do smrti. To ani nemusí být historka. No, samozřejmě, to byly, to byly nádherné dny, a, a vlastně, když si na to vzpomenu dnes, tak ještě pořád mi naskakuje taková slabá husí kůže, protože to prostě bylo opravdu jedno z nejvýznamnějších období mého života. Že k této té změně došlo. Ale vzpomínám si na jednu no, historku. Vzpomínám si, že při jedné takové diskuzi, kdy jsem uh, už vlastně nevím, jaký tady byli hosté, uh, ale byl jsem na jevišti asi jako moderátor a najednou se podívám do toho hlediště a tam v nějaké desáté, jedenácté řadě na kraji sedí muž, kterého jsem znal od vidění a jehož jméno si dnes nevzpomenu, ale vím, že to byl dlouholetý policista, který měl tady v Olomouci na starosti takzvanou závadovou mládež a že i mě několikrát kontaktoval v době, kdy jsem měl dlouhý vlas a snažil se mě nějakým způsobem jako manipulovat. A myslíš, že tam byl teďka jako dozor, anebo už se chtěl včlenit mezi ostatní demonstrující? No, to nedokážu odhadnout, kdy se to pro něj lámalo. Nevím, nevím. E, po revoluci jsme se my dva ještě s bývalým kolegou Mirkem Ratajem dostali do zastupitelstva a kromě jiného jsme taky oddávali. Jak vzpomínáš na toto své komunální politické angažma? Jo, vzpomínám na to samozřejmě rád. I když jsem to zvláště v průběhu času, jak ten čas ubíjal, bral už vlastně jenom jako povinnost, že když mě tam opravdu ti lidé zvolili, že bych to nějakým způsobem měl absolvovat. Občas jsem si, protože nejsem vyloženě člověk politický, tak občas jsem si v některých situacích říkal, když jsem se podíval kolem sebe a poslouchal jsem ty dlouhé ty rády proslovy některých členů zastupitelstva, tak jsem si říkal, co tam vlastně dělá. <laughs> Ale eh, oddávání bylo velmi příjemná záležitost. Já to dělám do dneška a hrozně mě to baví, teda musím říct. <laughs> Ještě bych z té doby ráda připomněla zájezd s inscenací Báj Danieli Fischerové v režii Vladimíra Merty do Pro mě to byla jedna z prvních cest na západ a moc ráda vzpomínám na naši návštěvu v rádiu Svobodná Evropa, kde jsme se potkali s Lidou Rakušanovou, Martinem Šulcem, Ivone Přenosilovou a Jaroslavou Tvrzníkovou. Pamatuješ? Já jsem tam nebyl. Ty jsi s náma nebyl já ve svobodné Evropě? Nebyl. Já jsem Aha. tam nebyl, protože já jsem měl uh, v Míchově, kde jsme hráli vzdálené příbuzenstvo. Mm -hmm. Moje babička byla Němka, která, protože byla provdaná za Čecha, tak zůstala neodsunutá tady. Takže jsem tam měl vlastně... Para sestřenici. Takže jsi byl na rodinné návštěvě. Takže se byl na rodinné návštěvě, ano, přesně. Ty si potom naše divadelní řady asi na dva roky opustil. Čemu se svěnoval během těch dvou let? A to bylo na začátku 90. let, a já jsem v té době měl takový neodbitný pocit, Protože sama si určitě pamatuješ, že v té době se do divadla moc nechodilo. To hlediště bylo poloprázdné a já jsem měl takový pocit, že bych měl dělat něco možná užitečnějšího. Takže jsem jednou potkal jednoho kamaráda, Slovo dalo slovo, a já jsem opustil divadlo a šel jsem sloužit vlasti do Bezpečnostní informační služby. V roce 1995 mm. se opět do našeho divadla vrátil. Nejprve jako host v Klemencově inscenaci D'Artagnan a potom už přišel vysloužilý voják Valentin Bláha v našich furiantech, obchodník s deštěm a můj milovaný muž z La Manchi. Spolu jsme si ještě zahráli v Aně Karenině, kde si stvárnil jejího manžela, v muzikálu Šumař na střeše a toho Higginse vlastně si hrál v Pygmalionu. Kdyby jsi měl zpětně zhodnotit svoje vlastně i s tím přerušením nejdelší angažmá, kterou z těch rolí si měl nejradši? A hmm. to je těžká otázka. To je těžká otázka, na kterou asi neodpovím, budu, <laughs> budu se vyhýbat přímé odpovědi. Já jsem vždycky protože jsem byl už od mládí od četby uh, Karla Máje a Kovbojek, Rodokapsu, a tak jsem byl amerikanofil, mm -hmm. tak jsem vždycky tíhnul k americké dramatice. Uh, měl jsem hrozně rád americké filmy ze 70. let, takže uh, rozhodně k mým velmi oblíbeným rolím z těch, o kterých si mluvila, patřil obchodník deštěm mm, jednoznačně. Zdy tou To je To je krásná role. Ale musím vzpomenout taky e, na e, menší roli e, ve smrti obchodního cestujícího Artura Millera, kde jsem hrál jednoho z těch synů mm -hmm. Bifa, což byla taky moc pěkná práce právě s Karlem Nováčkem. A pan Kahoun hrál toho obchodního ano. cestujícího. A k tomu bych přiřadil určitě Dona Kichota z Muže z Lamanči. Už taky proto, že nevím, jestli se tomu, ale dá se tomu říkat muzikál, nebo hra se zpěvy, což je disciplína, která mi samozřejmě velmi konvenuje. Ještě během angažma v Moravském divadle si začala režírovat jako dubbingový režisér, pak si se svojí ženou založil dubbingové studio, ale po neblahých zkušenostech se zvrátil opět pouze k režii. Chceš se o některé ty zkušenosti podělit? No, neblahých zkušenostech to bylo tak, že jsme vlastně ve chvíli, kdy tady dubbing skončil a netrvalo to dlouho, tedy dubbingové studio, které založil náš kamarád Zdenek Zukal, tak nám to nějak přišlo líto, takže jsme se seženou rozhodli, že to zkusíme. Vzali jsme si na tehdejší dobu neuvěřitelný úvěr a založili jsme dubbingové studio vlastní, kde jsme se to všechno, především já teda, všechno učili od píky, ale udělali jsme tady docela dost věcí. Vlastně vy jako lomoučtí herci jste se na tom významnou měrou podíleli ale někdy na přelomu tisíciletí se to zase začalo všechno lámat i v téhle té branži a všechna ta práce jakoby přecházela pod nadnárodní firmy, takže se to všechno stahovalo do Prahy a my už jsme to nemohli prostě táhnout dál. Takže jsme se na čas přesunuli do pronajatých prostor v Praze, ale jenom krátce, ale díky tomu, že jsme dělali už v době, kdy jsme byli tady v Olomouci, nějaké věci ve spolupráci s Českou televizí, tak mně se podařilo zázračný, téměř zázračným způsobem proniknout do České televize a postupně jsem tam začal režírovat. Režii dabingu se věnuješ do posud a o tom, že si ve svém konání úspěšný svědčí cena Františka Filipovského za mimořádné zpracování audiovizuálního díla za dvoudílný životopisný film o Judy Garlandové a další nedávná nominace. Ještě pořád tě to baví? A je to jako s každou prací. Přicházejí slabší chvíle, kdy si člověk říká, jestli by neměl dělat něco jiného, že už to není ono. Ale musím říct, že mě to pořád baví. Baví mě na tom to střídání té práce doma, když sedím sám u monitoru a musím si ten film nebo seriál takzvaně upravit, překlad, který dostanu do rukou, aby to sedělo na synchron. A potom vlastně e, přijdu do studia, kde se potkávám s herci, kde mi přicházejí jeden po druhém a já už, jak často v NACA se říkám, já už tam jenom sedím a říkám pomaleji, rychleji, potišej, nahlas. Na závěr se vraťme do tvého soukromí. S tvojí ženou Jajou máte dnes dvě už dospělé děti. Bohdana, který je tatínkem dcery Dominiky a syna Mikuláše, ano. předpokládám po dědečkovi. Ano. A Teresku, která má syna Michaela. Užíváš si dědečkovství tak jako já toho babičkovství? Uh, užívám, si. <laughs> uh, užívám si, když je to možné, protože vlastně... Bohdan s manželkou a s dětmi je v Praze, takže tam se pochopitelně potkáváme, když jedu do Prahy za prací. Terka s Michaelem zůstala tady v Olomouci, ale my v posledních letech s manželkou přebýváme na chalupě v Jeseníkách. Takže pochopitelně se scházíme jako velká rodina právě tam na chalupě, takže to jsou tam i všechny děti, ale že bychom permanentně hlídali jako dědeček a babička, jako jsem to měl třeba já, mm -hmm. když se moje matka ještě věnovala divadlu a opatrovala mě babička a dědeček, tak to, to ne, teda. Z olomouce jste se na nějaký čas přesunuli do Prahy, potom na tu chalupu v Habarticích, ale letos na podzim jste se opět stali olomoučany. Stýskalo se ti po městském ruchu. Ah. Nevím, jestli po městském ruchu stýskalo se mi po Olomouci. Je to marná sláva, je to moje rodné město, mám tu hodně silné kořeny. Nikdy jsem se neodhodlal vlastně jít nějak nastálo pryč z Olomouce. Vždycky jsem s Olomoucí udržoval kontakt. Za ta léta, co přebýváme na chalupě, tak já samozřejmě v Praze si to městského ruchu trochu užiju, ale tam opravdu jedu jenom do práce a jsem od rána do večera zavřený ve studiu. Takže musím říct, že ten městský ruch v Olomouci mě už spíš maličko obtěžuje, protože za tu dobu, co jsme tady nebydleli, tak to zase samozřejmě narostlo, zase těch aut je víc, toho hluku je víc, lidí je víc. Tak Zatím se s tím vyrovnávám a uvidím, jestli se s tím vyrovnám úplně. Ale pravda je, že náš pes se s tím vyrovnává taky hodně těžko. Takže my jsme tak v téhle té chvíli jsme tak půl na chalupě a napůl v Olomouci, tak snad to nějak zkousneme. Mikuláši, já ti moc děkuji za rozhovor, za ta léta, která si strávil v našem divadle, k tvým letošním polokulatinám ti ještě jednou za všechny přeji hlavně hodně zdraví a radosti ze života a budu se těšit, že se ještě možná někdy na tom Olomouckém jevišti potkáme. Ahoj. Já moc děkuji za pozvání, těšilo mě, bylo to příjemné. Ahoj. Mým hostem byl Mikuláš Pánek.